Po vysoké škole jsem rok dělala v rádiu na Evropě 2 a ta práce mě pohltila, bavila. Tak jsem se rozhodla, když jsem viděla v televizi reklamu na Nově, že bude casting na nové moderátory, redaktory a tak dále, tak jsem se rozhodla, že to zkusím a z Mostu jsem se vydala prostě ten den do Prahy. A postoupila jsem do dalšího kola. No, že zprávy ty jsou přímý přenos, to znamená, to není natáčení a bylo čtecí zařízení, že jo, které funguje dodnes v kamerách. Samozřejmě se může stát, že vypadne, to znamená, úkolem toho moderátora je v průběhu dne si načítat všechno to, co ho večer jakoby čeká v přímém přenosu, aby to v té hlavě trošku měl a když náhodou se stane nějaký technický problém, tak aby to zvládl. Jediné, co možná, že když sleduju, kolik dětí je teď v prvních třídách, tak já třeba mám ráda ve třídě koberec, ráda tam s dětmi sedím v kruhu, nebo jsem ráda, když tam děti mohou pracovat třeba na koberci ve skupinách. A ve chvíli, kdy je hodně dětí ve třídě, tak vlastně ta prostornost tady trošku zanikne, protože to přestane tomu velkému počtu dětí stačit. Myslím si, že první třídy máme hodně našlapané a na to se vůbec netěším, pokud budu muset ze třídy někdy vyndat ten svůj koberec. To by mě hodně mrzelo, to by mi vadilo. Já třeba mám ráda hodnocení formativní. Moc se mi líbí, když dokážou děti sami ohodnotit svoji práci, když sami dokážou vyhodnotit, nakolik třeba to zvládli, nezvládli, kde měli nějaké obtíže, co je jejich slabina, co je jejich silná stránka. To si myslím, že je strašně důležité. Příliš umělé inteligenci na druhou stranu nedůvěřuji, trošku se jí bojím. Nedovedu si představit, že třeba oni budu učit a myslím si, že i na prvním stupni mě to čeká, takže jo, je to určitě skvělá věc a pro lidstvo to bude zase obrovský posun. Amoscast. Další díl už 19. prosince ve 12 hodin.